jenom takovou drobnou informaci. Většinu těch písniček, co dneska večer budu hrát, tak jinak, většina těch písniček je z alba, které vyšlo v září a jmenuje se Láska, smrt a špína. A kdyby úplně náhodou někdo z vás měl o to album zájem, tak já jich tady mám asi 5 sebou, těch CDček. Tak. To jenom, abyste měli o čem přemýšlet.